Ty to asi nebude takový HCčko. Nebude. To on háže kameni. Jo, to půjde. Jo, jestli si mě nenande. Jo, a rozbí stromy. Pičo, hochu, to si děláš prdel! Ta mechanika, hochu, to by se z toho jenom poblil, kurva, kolikrát. Já to mám úplně v pohodě. Jo, já vím, že to je v pohodě, vole, ale pičo z toho nulo vždycky, vole. Tak to je na piču s tím, no, jenom s tou energiou, jinak nic víc. Já nevím, já prostě si, já jsem zvyklý, když jsem utic, máš na ten spičený mezerník, že uskočíš do hajzlu a to prostě stojí 10 energie a to je v hajzlu. Proč já kurva dělám sám tady toho, vole, kokota? To trola. Co? Proč já ho dělám sám? Ty zaklatal? Já naagrovaný ho a ty jsi ho nezabil, vole. Ty jsi se jenom díval, vole, jak běhám okolo stromu jak čurák a smál se z mě. To není pravda, vole. Píča, vole, už, vole. Já se netrefím, v životě se netrefím, vole. Já jsem tak špatný s tím lukem. Nečí, že mi to dochází, mi to donde ten luk. Už je v půlce, já ho dám. Já už tam budu. Teď co, kde mám mrtvolu? Jo, tady. To háže úplně šajdrem. On se mě trpí. Gremlin, vole, do píči. Ta energie je pojebno. To si musí dát, to se sebou dokáže dobře vyjebat. Ty vole, mě zbylo 6 životů, pomoc. Hell? To trova jsme dali, ne? Jo. Co z toho je? Všechno. New craft receive. Paráda. Jo, nějaký trolí hovadiny. Píče, já bych to... tak strašně rád pomohl, vole, jenže píčo s tou energiou, vole, nedoběhnu, vole. Já jsem si to minimalizoval, omylem, vole. Dobrý, mám nějaký trolí troll hide, vole. Já mám trolí... troll trofy a troll hide, jo. Ale tak to trofej, to bude cenisko. Oprde pozit, takže bych se, že bych se k tomu už normálně dostal, jak člověk. My bychom to potěšili, jo? Jo. To je ještě taky myslím, no.
Jdem do Black Forestu, ne? Jo, víš, ty. Bych potěžil nějaký ty pajny. Tady je dýr u mě. Vidíš ho? Ne, dva jsou tady, tak dva. Tady je hodně, počkej, dám. Já mám se resisko. A on netrefil, on zdrh. Mě se rozbil Marka, šíp. Vole. Mě se rozbil šíp, kuš se mi rozbil. Takže ty to slyšíš ve zvuku, jako jaký vydávají, ale nandě, vole, kretény, vole. Já slyším psa, jak poštěká, vole. Tedy, že to stojí energii, když se plížíš, to je docela kvalitní bullshit. A i když skáčeš, tak to žere energii. Pampelišky. Je to zase ten Black Forest, jo. Já jsem prdě, já jsem v tým Meadows furt. No ne, to je prostě takové, to je část jenom malinká, vole, mi přijde, vole. Na druhé straně, podle mě, kde máme ty mrtvole. No tady je taky Black Forest, kde jsou. Jo, teď. Já tam jdu za toho. Tady není Black Forest, kde co? Kde seš? Tady je Meadows. Zap to do piče. Chcípni ty děvko. Pěstí pičo, jedna energia, je to tak těžký. Och, to mě mrdá z toho energie, to je takový bullshit. To je jenom to? To je jenom Meadow, vole. Ale hovno, tady když se běhneš dolů, tak jsi v Black Forestu. Kde? Tady. Kde jsi ty? Počkej tam, vole, tam tondu, protože... Já to nejí. A nejí mi nějaký pajny zatím. Mám rozbité luk do prdele. Jo, Black Forest. Já taky mám rozbité. Píš, tady je nějaký gremlin, vole, pomoc! Dušiku, pomoc! Už to táhnu k tobě. Pojď, to je nějaký rychlý moc. Jo, to je jenom normální ten, já jsem myslel, že to je boss, vole, dobrý. No, to je dobrý. To asi natáhlo více, dívám, jo? Hej, vidím, toto je pajn, ne? Toto. Moje? Jo, pajn. Toto, to sedíme dlouho, že už je půl dvanáct, tyjo. No, co byl já? A z toho nějak letí ten čas.
To jsou plné. Já ne, já. Pajný je co v překladu? Ostrom. Nevím, vole. Víča, má mi to přejelo, vole, ten lot. Dneska jsme si úplně luxusně zalutili, vole, v tom lese, tyjo. You are carrying too much. 49 kamení. Bápa. Přijde do dobrýho progresu Turek, že? Ta apka, co děláme, bude úplně luxusní, že? Ten web, to bude úplně má... Tak to bude. Hlavně to bude super, že to budeme ovládat sami. Já jsem o tím dneska přemýšlel celý den v lese. A já jsem fakt říkal, že to bude úplně nejlepší, že to budeme ovládat úplně sami. Jo, to jsou třetí, že ne? Těžce. Já dobrý ještě. Ty vole, mi to přejelo. Mám červená obrazovka, ve. No asi povalím. Caring too much, já taky no. Ještě tady dodělám ten jeden log a taky jdu dom, protože to je taky plné. Hlavně je to core wood, brat, no. A stejně ten loot vezmu, vole, aby byl zas přitížený. Je blueberries, tady je fest. Ne, už ne. Musím odolat, vole, lootění, protože já cokoliv vezmu, už tak jsou přitížený a stejně to vezmu. Tady je vědcí hop po té zemi. Ty jsi doma, jo? Dobro. Vlastně hrajem Vanilla Valheim teďka, že? No jo, asi jej. No asi určitě. To není namodovaný.
Ty jsi doma? Ne. Aha. Hoku, tady je to zase přemotaný, tohle. Já jsem věděl, kde co je a teď to vím úplně hovno. Jsou pampelišky tady. To je v hajzlové, tady. Už se tady nevyznám vůbec. V těch truhlách nevím, co je kde. Myslím, že kdybys to věděl předtím, bude se tam. No to já jsem to úplně přesně věděl. To tu bude uka, to pejtený vole a děj se vole boží. A blblbl. To co, a homolá vole, nic nevidíš do prdele. Murločí maso. Pírka mám. Pír benzínu. Jsou kojiny. Ti benzínu mám hafo, tyhle. To těžíš vole z těch kokotů, z těch gremlinů, to opadá vole. Jak si se řekl. Já chodím vole to z truhly do truhly, dívám se, kde je jaký obrázek a podle toho to nějak dávám dohromady. Jo, takže když v pěti truhlách bude ten samý obrázek, tak do každé dáš ten samé? Yes. Jako jo, logic. Mrdni. A tady je ta studna. No my toho tin oru fakt nemáme moc, ty vole. To je prasisko. Tady je bobkové list. Bobkové list nikde máme, nebo ne? A nevím. Jo, tady 55 bobkových listů. Tady tu trolí hlavu to tady někde hodím, ne? To nepotřebuji nosit, ne, na sobě. Asi ne. Pak mám ještě nějakou pičovinu. Varfy, tropy. Jsem zabil toho gremlina asi. To je dobrý nápad. Tak? Já to dělám vždycky. Třeba dřevo, ale tady se není dřevo nikde. Třeba něco porobit. Šípiska mám málo, totiž.